Zdravím. To chystá grill vzadu. Ano. To nás zasvezeš teda. Co? Asi nás zasvezeš, že? Ty, já to mám ložnic, bordel. No, potom. Někdy. Vidíme zítra. No, no, jestli to vyjde. Už dneska jsem se poprvé svezl, jsem tyhle bomba. Pracuji na to. No, jasně, no. No, tak to je polovička. Jo? To je stroj, no. Takže ID. Ahoj, neboj se mě. Neboj se. No jo. Nazdar. Tady je můj stroj. Takže se dá sprčit. Pěkný.